A Vojto, další zápas s Chomutovem a znovu to byla hodně vyrovnaná bitva až do posledních minut. Je to pro vás třeba trošku nepříjemný soupeř nebo umí na vás zahrát? No tak nepříjemný je určitě, protože nehrajou nic složitýho, nahazují všechny puky na zadní manťák a čekají, co s nima uděláme. Takže na nás bylo tvořit a dlouho trvalo, než jsme se prosadili vůbec, než jsme se dostali do zápasu, protože to nahazování opravdu nikomu nepřidalo. Dneska nic moc hezký hokej, no, ale zaplať pámu za 3 body. A co jste si říkali po první třetině, která vám nevyšla příliš herně ani výsledkové? No, že se musíme zvednout, že prostě takhle to nejde, začít bruslit, bojovat víc a tlačit se do brány, víc střílet. Prostě takový ty klasický hokejový věci, které nás zdobily v minulých zápasech, tak teďka úplně nevycházely, tak prostě museli jsme zapomenout na první třetinu, která byla ne úplně dobrá, spíš špatná a prostě přepnout do jiného levelu. A to by osobně se teďka hodně daří, jak střelecky, tak minule i nahrávky. Sedí ti ta spolupráce takhle v tom útoku, jak teďka nastupujete spolu? Jo, já myslím, že takhle to vyhovuje všem třem, že Jarda ten má tu kuchyň jeho zabránou a Krtek taky nepředrží puky, dáváme si to a mě to tam zatím, dá se říct, padá, tak doufejme, že to vydrží a že nám ta spolupráce bude klapat do konce sezóny. Tenhle zápas byla jedna z těch dohrávek, které vám chyběly a pomalu se do toho jete na ty soupeře. Koukáte na tabulku, jak to vypadá kolem vás a kam se můžete posunout s těmi body? Tak kecal bych, kdybych řekl, že tabulku nesledujeme, ale jak říkám, je zavádějící, protože nám tam ty zápasy chybí a teďka každý kalkuluje s tím, když se ty dohrávky zvládnou a nezvládnou, takže teď je dobře, že už se nám to začne mazat a že budeme na stejném počtu zápasů jako v ostatní a budeme to srovnání mít, no, takže ano, koukáme na tabulku, ale prostě zatím furt není směrodatná. Díky moc, hodně štěstí. Není za co.